Vítám vás Bundas A co spí? a dneska hrajeme Battlefield PlayStation Free! Oh my god, what the fuck? Battlefield. No už! Kámo, ale to jsou pěkný svině. Jak mě můžou zavřít? Prostě bez těch jako to nejde. Máš, ale tak dej 5, máš bum bum. Tady to je hacker. Jako prasečí prdelka. Ty taky. Já mám ale doma na myslím. Tady, jo, ještě jsme vám zapomněli říct, Suspík je u mě doma. Prostě to nejde trefit tady to zbraní. Můžu já? Počkej. Chvíli ještě. Tak po 3 můžete si budeme teď střídat? No, tak já po 3 umrtí. No, ty jsou tady, ale pěkný čístří. Někde byl gameplay. Tak. Jo, dáváš vlajku nahoru. Ne, to je taková svý zákačka. Němci za stramek. Buď je to je Čech a napsal to blbě, nebo to není Čech a napsal to dobře. Hele, ale nejsou lagy, i když hrajeme s Frapsem. No jasně, ale měli jsme zapít na programu, tak se No, 3 složky. to vole. Úplně stačí na ty bugy. Doufám, že to nebude trošku divně, já dám trošku mikrofon dál, aby to nebylo je zase jako minule u videa. Pamatuješ, ne? To začíná. A ty kdyby nám to hodilo aeronautu, ne? Trefil jsem ho jednou. 11 hápek jsem mu ubral. Jak máme 3 umřetí, ne? Teď jsem umřel pokolikáty poprvé? Po druhý. Od té doby, co jsme si to řekli. Jo, po druhý. Já chci vidět, co je nejpřesnější, když si dáš 6. To je tak strašně úplně přesný, ale moc to neubírá. A zase ještě je dobrý ta 5, ale nevím, k čemu je 4. To nám když tak můžete napsat do komentářů. Konečně! Ty vole, Jak ta hudba? on mi je vyzabíjel, to je svůj. No konečně! Tak vlastně. Pojď. Tak. Hej, ty jde hrát Bondas, tak se podíváme na toho Skillela. Dej! Ty kráso. Hej, ty má Skillel jde, vole, a Já to neumím moc. a hovno umí a bude prostě dávat killy jako kakot. Skro. Ty jo, skoro, že tady nejsou žádný auta. Hej, Bondal kill, kámo, Bondal kill. Come on, baby. A má na hovnu zbraň od jedničky. Potřebuje novou zbraň opad. Kámo, ten je za tím autem a kempí tam jako koko. Kdo? Právě, že ten chrápek něco. Už jsme 3. level, vole. Ty čo, ten je tam kolej. Ty vole, on dal víc killů než já. On by už dal další kill. On mu ubral 55 HP. Ha. Asistent. Takže dal jsem tak půlka killu. Tak 5. Kurňa, ještě mám 1 a potom si... Bude hrát co spík. Aha. Jo, jsou tady auta, jak to tak slyším. Dobrá, pičo. Tak dobrý. Tak asi přidáme jednu hru, kterou budeme hrát a bude to Battlefield Play 4 Free. Já jsem říkal, že možná ještě přidáme. Jsme v řítí. Máme to prohrané.
Ten si tě tam běžně rozsek. A.k.a. den dát, co spí. No to je jedno. A teď jsme to projeli, jak vidíte. To taky vidím. A to je moje sluchátko. Tak, a jdeme. A on si nepsal domácí úkoly. Ne, jenom doplněk. Dali jsme 2 kily, jeden ty, jeden já. Tak už vím, co to je. Já jsem se divil. A 7krát jsme umřeli. Tady někdo 14krát. Takže nejsme největší noobové. Jsme. Proč? Protože ten má zase 9 kg. A tady ten typek má 26 kg a 8 umře. No taky, že on je sniper. To umím být taky sniper, vole, vzít si pistolku a snipovat ze zdí. Hej, jo, ready musíme dát, pomůžu. Aha, tak už jsme hráli. OK. Teď to je docela, teď to je taky dobrá mapa. A, sakra, teď mě fuší. Hele, nedáme si nějakou sázku? Kdo dá víc killů? Tak se začnou slyšet. Ale o co? Nic z dlejška. Jo, ukážeš na Instagramu svůj pták. Ne. To je taková svině. Musíš udělat 30 kliků. To dají to vykryjí. Jo, tady vždycky kempily ty svině. Ne, on se prostě netrefí. Já ho na něj střílím, tady ten týpek, já tam na něj střílím, asi Ty jsi umřel 3krát, ne? 2krát. Tak hrajeme do 5, jo? Se vždycky bojím prostě vylez takhle na tu ulici. Ani. Ale on prostě musí. Já se tam... Tak máš přece tuhle, ne? Oni tě ho zabili. Ahoj. Proč jsem si to nenechal? Ještě 2. Já 0 kg jsem dal. Ještě 2 to můžeš dát. Důvod, že teďka se neukáže za chvilku, že už prostě nemáme dost. Když se teďka bude konec, tak se možná bude něco odkliknem, anebo máme málo místa na disku. Jo, kritika! Oh, damn, zabil jsem jednoho. Prostě když zabiju jednoho v té týře, tak jsem týpek. Tak jo, a já jdu kempy, protože No. Цель захвачена! jako to kámo, to je učíte jako krávo. Teďka ti to ukáže mistr. Za pět to 5krát umřu. To jsou lagy. Ne, to je náš. A teď to bych zrovna začala. To byly lagy. Takže za chvilku už budeme končit. Podle toho, jak máme ty lagy.
No tak tohle ale už se nedá vůbec. Teď tam skáče jedna. Tak když tak, možná, že já tam potom napíšu do videa něco. Pod video, ty trole. Ne, do videa, já to upravím ještě. A neodcucávej mi to sluchátko. Já tak dá všechno odsucávat. No jistě, moje spřenky. Tak to jsou ale vágy. Tak, doufám, že se vám... Nebo uděláme party. No. Jo. Hele, už se to přestalo lagovat, takže neudělám. To je tvoj ty debile. Já vím, že já jsem neviděl jeho jméno. Jdi doprostřed. No jistě, já bych... Já tam chodil furt, vole. O, ještě. To jsou auta, všude. Tamhle ty trole. Letích tu jako. No jistě, oni mě zabijí od nikotinu, veď. Já zabiju. Takže mám už poslední 3 životy, ne? Jo. A to by to teďka čekala ta hra, že začneš hrát ty, viď? Takže se to přestalo lagovat. Batman! Au! Je tady někde nahoře. Nejde. Jo? To se tady viď? Ne, ty nehraješ na tom kompu. Já vás zabiju! Já mám 21 životů! To je jedno, tak to risknu. Hustý? No, jsou viď. Tak zabijou! Zrovna ten stejný, co předtím. 2 životy. Tak asi...